chtěl tady vyzvat pana ministra vnitra Rakušana, ať řekne, kde budou ty lokace pro umístění romských uprchlíků. Mně píše obrov v České republice ukrajinských romských uprchlíků, protože mně píše obrovské množství občanů, mě na Facebooku, dohromady na sociálních sítích mě sleduje 400 000 občanů České republiky a píší mi opravdu masově a mají obrovské obavy, protože nechtějí, aby v její blízkosti byli ubytováni ti romští uprchlíci z Ukrajiny, kteří sem přišli na pozvání vlády Petra Fialy. Že když mají maďarské občanství, tak tady samozřejmě nemají co dělat. Jo? A teďka jsme si slyšeli na tiskové konferenci, že ministr vnitra Vít Rakušan teď po více než 2 měsících říká, že se bude kontrolovat, kdo ti migranti vlastně jsou. No tak to přišel teda pěkně pozdě, když už tady jsou. A už jsou s tím problémy. Takže to jenom potvrzuje své diletantství a svůj amatérismus, na který ale všichni teďka doplácí v České republice už občani. Vít Rakušan pouze řekl, že chce ty ukrajinský romský uprchlíky, ty nepřizpůsobivý uprchlíky, jako kdyby jsme tady neměli nepřizpůsobivých dost, tak je chce umístit do Jihomoravského kraje a na Vysočinu. Takže občané jsou zděšeni a píšou mi, občané Jihomoravského kraje a z Vysočiny jsou zděšeni, kam jim chce vláda vlastně ty nepřizpůsobivý romský uprchlíky z Ukrajiny umístit. Úplně jsou zděšení naši občané. A vláda to tají. Vláda to všechno tají. Jo? Protože jste si prohlasovali nouzový stav a lhali jste lidem, že ten nouzový stav neomezí české občany. A tady to přesně vidíme, že v nouzovém stavu vy to děláte utajovaně, stejně jako se utajovaně odsouhlasili ty miliardy na ty uprchlíky v nouzovém stavu, pak se to proláklo až po měsíci. A vy přesně víte, proč tady nouzový stav. Obelhali jste lidi. Proto to děláte potají a ničíte tady životy lidem v České republice. A já se ptám. A ptám se teď po 14. hodině, protože Vít Rakušan schválně ten bod dal až na dnes večer, tak aby to tady zaznělo ještě během dne, ať řekne, a očekávám to, kde a kam přesně umístí ty romský nepřizpůsobí uprchlíky z té Ukrajiny. Kam? Do jakých měst? Do jakých obcí? Jaké to budou lokace? Jo? Samozřejmě je úplně nepřijatelné, že se vychází někomu vstříc, že chce být ve skupině. Tak to asi nejsou moc v trablích ty lidi, když si ještě vybírají, jestli ve skupině nebo anebo pětičlená rodina nebo 70členná, když mají možnost si vybírat. A my tady nechceme žádný nepřizpůsobivý uprchlíky. Doufám, že tady zazní v té debatě kolem Ukrajiny a znova já tady navrhu bod Ukrajina. Tak, že česká jenom vláda... pro pořádek, pane předsedo, je to nový bod. Já se k tomu dostanu, prosím vás. Jako opravdu nerežírujte mi moje navrhování bodů. Jo, já řeknu návrh bodu, já nemám povinnost ho říkat na úvod, já ho můžu říct ten název bodu až na konci svého vystoupení. To snad víte. Jo, jako, to takže... samozřejmě můžete, no, tak to vidíte. Poznamenal, jo, to bylo v no tak já si poznamenáte, si nebojte. Jo, jako jo, to znamená, problémem je i to, že česká vláda dává 5 000 měsíčně tu dávku těm uprchlíkům na osobu a taky opakovaně. Ale Slováci dávají přepočtu 1700 korun a Poláci dávají přepočtu 1580 korun. Takže vy sem lákáte ty uprchlíky trojnásobně vyšší dávkou, než má Polsko a Slovensko. I Maďarsko má podle mých informací nižší tu dávku. Vy jste prostě vláda, já se vůbec nedivím, že vám přezdívají ukrajinská vláda. A že premiéru Fialovi mi masově píšou lidi, už mu přezdívají ukrajinský premiér. Že vy tady neděláte pro české občany. Jo? Jo, to prostě vy děláte proti českým občanům všechno. V této souvislosti bych taky rád ocitoval samozřejmě budu to říkat i ve svém vystoupení po té 18. hodině, že už se tady bouří dokonce i starostové, i dokonce i ředitelé pražských škol. Jo? Musím říct, že mě trošku zamrazilo a jsem smutný z toho, že i na základní škole, kam jsem chodil já určitou část svého dětství, což je základní škola Chelčického v Praze 3 na Olšanském náměstí, tak i ředitel této školy, já jsem tam chodil do první třídy, tak říká, že ani už nevyhověl všem těm ukrajinským zájemcům, protože, cituji, jinak bychom se velmi rychle stali školou s převahou žáků z odlišného jazykového prostředí. To znamená, naše škola už by měla menšinu českých žáků. To snad není možný, protože už do té doby
než byl příliv těch Ukrajinců, tak už měli ve třídách kolem 25% žáků, kteří se narodili v rodinách s odlišným mateřským jazykem. Takže teďka, kdyby přijmuli ty Ukrajince, tak už by se Češi stali menšinou ve své vlastní třídě, ve své vlastní zemi, ve své vlastní škole. A to je opravdu, už jdeme někam, před čím vždycky SPD varovalo a co my tady opravdu nechceme. Menšina ve vlastní zemi. To teda ne, jo, to se nám opravdu nelíbí. Jo? A není to o tom, jo, já podnikám v cestovním ruchu, já mám rád prostě turisty, cizince, rád cestuju, ale je to o udržení sociálního smíru. Je to o udržení nějaké rovnováhy. Vy to se úplně vymkne z rukou, vidíme to v západní Evropě. Takže to my tady opravdu nechceme. To znamená, aby tady vznikla paralelní společnost, se tomu říká takzvaně. Takže opět, a dál je tady varování, ve školkách nebude dost míst pro mladší děti. Jo, protože už v roce 2018 odmítly školky přijmout podle údajů školní inspekce každé třetí dítě, přičemž víc než třetina z nich byla mladší 3 let. A to bylo před tím přílivem ještě těch ukrajinských uprchlíků. A nic od vlády neslyšíme. A teď, co jsem slyšel na tiskové konferenci, protože Vít Rakušan, než by poslouchali o tiskové konference, on tak zábavný není, ale shodou okolností měl před námi. Takže jsem si to tam vyslechl. Takže a vůbec tady chybí tyhle ty řešení. Takže já už to radši říkám teď, protože prosáklo médií, že je to jenom všeobecné, co on tady bude předkládat, ale to nestačí, chci říct. Já vás vyzývám, vládní představiteli, to nestačí. Starosta městské části Praha Kolovraty říká, cituju, osobně se domnívám, že integrace do běžných tříd není ideální. Školy na jihovýchodě Prahy jsou přetížené. To znamená, bude klesat kvalita výuky pro české děti. Ale k tomu je potřeba se postavit. Ne, co říká premiér Fiala, musíme to zvládnout, a co říká Vít Rakušan. Ne, co říká předseda klubu ODS, poslanec Marek Benda, vezmeme všechny. Musíme brát všichni neomezeně. To říká i Rakušan, i premiér Fiala to říkal. Jste se zbláznili úplně. Já vás varuju před tímto. Varuju vás, protože občané se začnou bouřit. Občané se začnou bouřit a my za nima stojíme, za těma občanama. Nebude to jen tak. Jo? Vám už to vymklo z rukou. A vy už to, protože to znamená za veškeré problémy a už nesete plnou odpovědnost pouze vy. Jo? A já jsem předtím varoval tady celou dobu, léta předtím varuju před neřízenou vlnou migrace odkudkoliv, bez jakékoliv strategie. Jo? Je to prostě problém. Jo? A já to tady musím říct a taky navrhnu už ten bod přestihu, nebojte se, pane místopředsedo, protože já nebudu čekat na 18. hodinu, tam vy si něco budete vykládat večer, potom tady, já se zapojím do té debaty taky, ale je potřeba, aby jsme ten bod už navrhli teď, za nás jako za opozici, a aby se o tomto bodě mluvilo už teď odpoledne. O to jde. Jo, aby jsme si rozuměli. O to jde. My ten bod chceme odpoledne. Teď odpoledne. To znamená strategie vůči vládní strategie vůči ukrajinským uprchlíkům. To je ten název bodu a já to chci zařadit jako třetí bod už dneska odpoledne. Jo? To znamená, rozdíl s tím vaším bodem vládním je, že ne večer, až tady nejsou, když už tady není média a zprávy jsou natočeny, my to chceme teď odpoledne, aby to bylo ještě v úzovkách v září těch médií, aby slyšeli média a i veřejnost, aby slyšeli tu vaši bezzubost, jak se vám to všechno vymklo z rukou. Tak, takže to je ten důvod. Takže já bych to ještě samozřejmě rád zdůvodnil dál, že teď jsem tady uspokojil pana místopředsedu Bartoška, který už čekal na to, co z toho teda vznikne. A teď je teda pozoruhodný, a to je teda shodou okolností náhodička, že teďka předsedá schůzi zrovna zástupce KDU ČSL, protože právě váš hejtman za lidovce, pan Grolich za Jihomoravský kraj, tak tady už i on kritizuje vás, vládní koalici, jestli to takhle můžu pojmout, že ty vyjádření jsou jasný. Já je ocituju a ať si už veřejnost řekne, zdali to zaznívá jako kritika nebo ne. Takže říká o těch romských uprchlících z Ukrajiny, cituju, nevím, kde přesně jsou ubytováni. Neví, vláda neví a hejtmani taky neví. Nikdo neví. To je bordel. To je neuvěřitelný. Další citát tohoto lidoveckého hejtmana, vládního kolegy tady, kolegy pětikoalice, jako jo, tady v souvislosti s tím, že do Česka dorazily mnoha desítičlenné rodiny těchto nepřizpůsobivých uprchlíků se specifickými nároky, tak on říká, že kraje je nemohou odmítnout, cituju, nemohou je odmítnout na základě pokynu vlády.
To znamená, musí je vlastně přijmout, přestože si to občané České republiky nepřejí. A teď se dostáváme do toho kontrastu, že vláda zároveň nechce říct, kde je chce alokovat. Takže občané jsou zoufalí. Jediný, co víme, že chcete umístit, jestli ta pan Rakušan zase nelhal, tak do Jihomoravského kraje a na Vysočinu. A občané jsou zděšeni. Oprávněně. Já bych byl taky zděšen. Jo? Ale to je úplně šílený. A my jsme opozice, tak tlačíme, jak můžeme, aby se začali chovat normálně. Ale u vás je to marný. Zvláště, když jste před 14 dny tady zamítli návrh zákona SPD už opakovaně na ukončení zneužívání dávek nepřizpůsobivými. To znamená, když ještě podporujete ty nepřizpůsobivý. Takže to je hrozný problém. Jo, je to problém a podle mě by vaše vláda měla urychleně skončit, protože to jde opravdu strmě k horšímu. Další výrok tady hejtmana Grolicha za Lidovce, který už se na to evidentně nemůže dívat, na to, co předvádí vaše vláda, přestože je to váš stranický kolega. Takže děje se to, cituju, děje se to, že jakmile jim vyplatíme 5 000 korun, takže potvrzuje to, že vy vyplácíte těmto uprchlíkům 5 000 korun dávku, takže jeden nebo druhý lže. Buď lže Jurečka, předseda Lidovců, který říká, že ty dávky nemají, nebo co, nebo část z nich, že nemá, nebo takhle on se zamotává, nebo jeho lidovecký kolega Groli, který zase říká, že vyplácí 5 000 korun. Takže se domluvte, kdo lže z vás. Ale tak jako tak je pravda, že to dostávají. To už víme. Jo? No a já řeknu ten citát. Takže děje se to, že jakmile jim vyplatíme 5 000 korun, často sednou na vlak a odjedou. Netuším, jestli pak jedou do jiného kraje, státu nebo zpátky na Ukrajinu. Nejsme schopni to dosledovat. No tak to je paráda teda. Jako tohle to normálně, já si myslím, že je to normálně, to je prostě neplnění povinnosti péče řádného hospodáře s veřejnými prostředky. A je to normální tunelování státní kasy. To není normální, že vy rozdáváte peníze jak na běžný pásu z peněz daňových poplatníků. A já myslím, že o tom ještě bude diskuze v budoucnu, kdo za to ponese odpovědnost. A zároveň nejste schopni dosledovat, kam peníze daňových poplatníků odpluly. To je neuvěřitelné. To je neuvěřitelné, co vy předvádíte, zvláště v situaci, kdy tady lidé jsou zoufalí a nemají ani na předražené energie. A to ještě zdražení potravin přijde, protože předsedkyně potravinářské komory, prezidentka potravinářské komory Večeřová říká, že teď v následujících týdnech ještě letos bude zdražení potravin až o 30%. Takže další tvrdý náraz přijde. A do toho ještě plyn. A tak dále, protože vy odmítáte nasmlouvat plyn přímo. Jako to dělá Rakousko, i Německo kupuje přímo, v Rusku samozřejmě, Slovensko, Maďarsko. To není o tom proruský, neproruský. Jo, to jsou, Rakousko je demokratická země, kde si určitě můžeme brát příklady. No a mají to tam levnější, ten plyn. Jenom naše vláda to tady kupuje před překupníky v Německu, aby mohla říkat, že nekupuje přímo v Rusku a Němci to kupují pro nás v Rusku. No tak to je teda paráda. A máme to 3x dražší. To úplně dokládá vaši politiku. Šílený. Politika pro elity, politika pro boháče, ale my jsme tady pro všechny občany, my v SPD. No a další citát řeknu. Tady hejtmana Grolicha z Lidovců. Jo? Takže reagoval na to, že se větší skupina romských uprchlíků utábořila před nádražím Brně. A říká, mají vízum třeba na měsíc, takže jim byla vyplacena dávka. To je neuvěřitelný. Co vy si to vůbec dovolujete v té vládě? Takhle využívat peníze českých daňových poplatníků. Takže na jednu stranu zamítnete taky zákon o referendu, který tady navrhuje SPD. Protože kdyby tady ten zákon existoval, tak by tady nebyla tahle ta vaše šikanózní diktatura, tvrdím, vůči většině českých občanů, protože jsem přesvědčen, že kdyby bylo referendum o tom, zdali občané souhlasí s výplatou dávek nepřizpůsobivým, tak drtivá většina občanů řekne, že ne. Ale to je neuvěřitelné, co tady předvádíte z peněz daňových poplatníků. A tady cituju schválně vašeho koaličního hejtmana, aby bylo úplně jasno. Cituju to, mám to tady radši úplně přesně. Jo? To je neuvěřitelné. No a další věc je, další citát. Ptali se ho v rozhovoru, že prý to není jen věc Brna, byla otázka, ale také Prahy či Ostravy a tak podobně. Hledáte spolupráci s vládou, jak tento problém řešit? A odpověď lidoveckého hejtmana.
Upozornil jsem na to při úterním jednání s ministrem vnitra Vítem Rakušanem za hnutí STAN. Nenašli jsme konkrétní řešení. Konec citátu. No to je na okamžitou demisi Víta Rakušana. Takže on není schopen najít řešení? Takže nejdřív nekontrolovatelně sem přijde 100 tisíce migrantů. To do jisté míry můžeme chápat. Jo? Ale SPD říká, že ta pomoc má být přiměřená pouze na nezbytnou dobu a po ukončení konfliktu, že by se měli vrátit zpět na Ukrajinu, budovat svoji zemi. A nesmí to být na úkor českých občanů, aby se českým občanům zhoršovala dostupnost zdravotní péče či dostupnost sociálních služeb a či se zhoršovala úroveň školství. Takhle my to říkáme. A zatím si stojíme. Ale to, co předvádíte vy, že jste živelně bez jakého koncepce, a už 2 měsíce vás tady vyzýváme, my v SPD vás tady vyzývám, každou schůzi, předložte strategii ohledně migrantů. Žádnou strategii ani po více než 2 měsících jste nepředložili. No, pochopil bych to první týden, 2, možná i 3, ale po 2 měsících, kdy na to doplácí občané celé České republiky? A znovu říkám, vy jste lhali, že nouzový stav neomezí občany České republiky. Vy jste tak obelhali lidi, a já už jsem tenkrát upozorňoval na to, že lžete, že Vít Rakušan lže. Já jsem říkal, že to omezí občany České republiky. A teď to všichni vidí, že jsem měl pravdu a že vy jste prolhaná vláda. A omlouvám se za tyto expresivní výrazy, ale mě píše tolik občanů zoufalých, že už to nemůžu říct jinak. Nemůžu říct jinak, protože je to otřesný úplně. Já bych chtěl vidět poslance hnutí STAN, kdyby do vaší obce nastěhoval Vít Rakušan ty romský uprchlíky. No tak vy tady proto nakonec vyhnete ruku. Já si myslím, že si mnozí z vás přejou, aby to nezasáhlo vaší obci. Že vy byste byli postaveni před extrémně těžkou situaci. Teď před komunálními volbami. Že to by znamenalo vaší nevolitelnost. A o tom jsem přesvědčený, kdybyste na to kývli. Občani by vám řekli, no zvlášť, že jste ve vládě, proč to nedomluvíte, aby to bylo jinde. A jenom si budete tady přehazovat horký brambor. Ale bylo by to skvělé nastavení zrcadla pro některé poslance za hnutí STAN. Vlastně vy byste, proč vy nevyzvete jako starostové hnutí STAN ministra vnitra? Helejte, my jsme ve vládě, my jsme přeci souhlasili s tím, aby se tady vzali ten typ uprchlíků, aby tady byli. Tak proč nevyzvete vy jako starostové STAN Víta Rakušana, vašeho stranického nadřízeného, aby je ubytoval k vám do obce? Vy s tím přeci souhlasíte, ne? Tak ukažte svoji odvahu. Jo? Tady pan Cogan, třeba předseda klubu STAN, Josef Cogan, z Nové Paky. Teďka bych očekával odvahu od něj, aby řekl svému stranickému šéfovi, protože tady si vždycky, tady iniciativně chodil na mikrofon, tak pana Cogan by měl se k tomu postavit z Nové Paky. Ano, vaším, on tu není totiž, jo? Takže já ho nemám jako slovit. Takže já přesně postupuju podle jednacího řádu. Pane místopředsedo. Poslanci se oslovují prostřednictvím. Ale on tu není, tak já ho nemám jako slovit. No dobře. Je to takový výklad, o kterém jsme se mohli hovořit. Já jsem pečlivě dívám se do té lavice, jestli tam je nebo není, a není. Ale to nevadí. Třeba poslouchá, máte pravdu. Někde u monitoru. Takže to by bylo chlapský od pana Cogana z Nové Paky, hnutí STAN. Kdyby tedy se tomu postavil čelem a řekl svému stranickému šéfovi Vítovi Rakušanovi: "Tak, Vítku, jo, jsme ze hnutí STAN, tak mě tady nastěhuj, ty romský uprchlíky, já to zvládnu." Neudělá to. Já už to vím, že to neudělá. To je to pokrytectví. No, jestli už nekandiduje v komunálních volbách, tak to třeba udělá. Ale jestli kandiduje, tak to neudělá. V tom je to pokrytectví vaše. Protože by věděl, že by propadl ve volbách. Vy to chcete hodit na někoho jiného. A to je celý. To je ta vaše vládní koalice. To je to, jak vy se k tomu ve finále stavíte. Je to, řekl bych normálně, že to je k smíchu, ale k smíchu to vůbec samozřejmě v tomto případě není. Takže já jsem navrhl 3 body za sebe, pořadí, první bod schůze, druhý bod schůze, třetí bod schůze. Děkuju za pozornost.